Spojujeme dva světy v jeden. Pomáháme dětem a dospělým lidem s těžkým zdravotním postižením žít aktivní a plnohodnotný život. Všechna naše zařízení jsou malé domácnosti připomínající rodinu. Jsme diakonie Českobratrské církve evangelické, středisko Betlém. Pomoc má mnoho tváří. Do radosti chodím ráda, protože nechci být sama doma. Mám tady kamarády a přátelé. Děláme tady muziku. Ivanka je hodná, všechny jsou hodní. Ráno se těším, až se zbudím a pojedu sem zpátky. Jsem moc tady spokojená, přesně tak. Je to doba v jednička, vypadá, opravdu. Tak je to krásné, takže to žití tady.